Já jsem Robert Kliška a v tomhle videu si ukážeme, jak probíhá taková klasická školní akce. Jak se ti školní akce líbí? No, líbí se mi, jsou tu děcka a je to hodně práce. Jo, a vy jako čtvrtáci máte být teď organizátoři, tak co všechno to obnáší tady organizátor? No, ještě jsem nikdy nebyl, no, je to jakoby jinačí, víc pracuji a o to se staráme. Jo, tak děkuji za rozhovor a ještě se dneska vedle mě stojí Šimon Dufek a já ti teďka položím pár otázek ohledně tady školních akcí. Baví tě tyhle školní akce, co se tě na nich líbí? Mně se na nich nejvíc líbí, že tady můžeme být dostatečně dlouho, aby jsme si zahráli a splnili všechny úkoly a že potom večer si budeme opíkat pekáčky. A já se zeptám na pár otázek, jak se jí tady tyhle akce líbí? Tyhle akce se mi líbí z toho důvodu, že to je pro našeho adoptovaného bratra Davise uspořádaný a jsou tady různé aktivity, kterým se můžou ostatní lidi věnovat, jak pomáhat škole a tak. Jo. A děláte nějaký z těchto aktivit? Teďka zrovna zebe tam listí, pak jsem dřív teďka asi před hoďkou, tak jsem začal sypat kamení s pískem a hlídou a tak. Jo. Jo. Tak děkuji za rozhovor. Tady stojíme u našeho Takže děkuji, že jste video shlédli, já nasledám.